Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. Jelikož budou Velikonoce, lidi sázejí osení a já jsem na to klasicky zapomněl, ale ne z toho důvodu, že bych si chtěl vyzdobovat domov, ale z toho důvodu, abych měl dobrotu pro andulky, protože osení je pro ně superová věc, ale mimo osení, hele, nezvej, jsou tady taky ostatní, mazej, ale mimo osení můžeme si nasadit i něco jiného. Co budeme k tomu potřebovat? Budeme k tomu potřebovat nějaký květinář nebo nějakou misku, do které dáme hlínu. Hlína je lepší samozřejmě bez hnojiva. Beli, potichu. No to jsi ty, Sany, ne Beli. Hlína je lepší bez hnojiva samozřejmě. Z toho důvodu, Kuba, pojď, tady jsem, kam běží? Z toho důvodu, že andulky by vlastně ke hnojivu neměli vůbec přijít do styku, protože jsou to chemikálie. Samozřejmě, když to bude hnojivo přírodního typu, jako je třeba hnůj, tak samozřejmě nevadí, ale je nejlepší čistá hlína dát do nějaký mističky. Ticho buďte. A můžeme dokonce nasypat mimo osení. Samozřejmě první způsob je nasypat osení, zalít vodou a nechat působit. Za pár dní vám to začne růst. Je to takový symbol jara, až to bude vysoký, můžeme nabídnout andulce. Pořádně to vlastně vorosíme, ty andulky si to budou zobat, budou získávat z toho vitamíny. A druhý způsob, když nechcete kupovat osení, a jelikož máte andulky, tak máte určitě zrní. Takže druhým způsobem je super vzít klasickou krmnou směs, buď z obchodu, nebo když jste si sami namíchali, a nasypat ji tam. Já dám jednu plnou lopatičku, nasypu to tam nějak rovnoměrně, všude dokola, mám v tom vlastně je v tom oves, je v tom proso, je v tom, jsou v tom lněný semínka a takhle to tam nasypu a můžu to zalejt vodou a za pár dní, potřebuji si od andulek, neplejtvám, cení jsou vitamíny, ale to ničemu neublíží a za pár dní, pokud je ta směs dobrá, což tato je, mám to ověřený, nám začne klíčit. Tímhle způsobem můžeme zkoušet udělat i zkoušku klíčivosti u andulek. Dělá se to buď to dvěma způsoby a tím prvním je, že zrní na vlastně na pať, že zrní naklíčíme a pak je tady druhý způsob a tím je právě, že to zrní takhle dáme do květináče a pokud nám z toho vyroste zelený, tak je to skvělá směs. Můžeme andulkám podávat, takže tímhle způsobem zjistíme i vlastně tu, jestli ta směs je dobrá nebo není dobrá. Tady to zrní vzrostlý nebo naklíčený má spoustu vitaminů pro andulky, je důležitý, obzvlášť přes zimu, můžeme to dělat každý týden nebo každý měsíc jim nasadit takovouhle vlastně takhle zrníčka do květináče a dokud není zelený, tak tý andulce to můžeme takhle podávat. Jste se zbláznili, ne? Se blázní? Angela? Já nejsem žádný ten, takže já, pojď Kubi. Taky ne. Hele. Já? Ty čupky. Jeste taky. Když vám to tady držím. Zobák nezavřete, ale jídlo, to vám musím dávat až pod nos. Pojď, Belino, teda, Kory, pojď. Pojď. Hopiny. Dělej. Na co se rozmýšlíš furt? Ženský jen sakramenský. Takže tímhle způsobem můžeme naklíčit zrní, dávat v zimě klíčený zrní, anebo v zimě, když není dostatek zeleného, tak tímhle způsobem dávat i vlastně dodat ty vitamíny, to zelený krmení. Andulky za to budou vděčný, v té trávě se budou pravděpodobně koupat. Když vám to naklíčí, je to super, zjistíte, že máte kvalitní krmnou směs a že můžete touhle směsí krmit nebo si sestavit sami. A andulky budou za to opravdu šťastní. Já jsem jim dneska přinesl první pampelišky, přinesl jsem jim třešeň nakvetenou nebo jabloň, nevím, ale už tady řádě jak černá ruka. Já to půjdu radši zaspat, protože já to tady s ním asi nezvládnu. Pojď.
Vyvina. Pojď jde. Pojď, to chci taky ukázat jednou. Tak Vicky, jo. Tak. A buď hodná Andulka. Takže jo, takže můžeš mi dolů do komentáře napsat, jestli taky. Tímhle způsobem, au, ty mě klové. Tímhle způsobem třeba sázíš pravidelně, dáváš Andulkám najíst zelený ty mimo, nebo nedáváš. A my se teda uvidíme u dalšího videa. Takže, jak jsem říkal, stačí květináč, hlína, nasypat na to z zrní a každý den zalejvat. A prostě za pár dní vám vyroste hezká tráva, můžete podávat andulkám, andulky budou šťastní, budete šťastní i vy, protože od nich budete mít klid. Přinese jim to spoustu vitaminů, zábavy a hlavně pro vás dostatek klidu. Tak jo, tak to by bylo k dnešnímu videu všechno. Já ti děkuju, že jsi to splénul a my se uvidíme zase u dalšího videa. Tak jo, budu se těšit, měj se hezky a čau. Já vám to tady nebudu držet, když to nechcete v metci.